Jo, já jsem Monos a dneska tady máme Face It po dlouhé době, ale je to ten vlastně za free Face It, nemám teď aktuálně koupen to premium. Mám teda pořád nějaký level 7 nebo 8, jo, je tady nějaký level 10. Takže by to mohlo být přece jen docela zajímavý, uvidíme jak právě tyhle ty hry vlastně za free, když to tak řeknu, vypadají. A i podle toho se nějak pak jako rozhodnu, jestli bych v tomhle pokračoval, protože aktuálně si nehodlám koupit Face It, ale uvidím jak tohle bude vypadat. No. Hello. Jsme teda na trainu, je to švédský server. To úplně ideálně není samozřejmě. Každopádně jo. A taky uvidím jak ty, wow, se sekám nějak, no uvidíme snad ne. Tak uvidíme jak moc dobrý budou ty hráči samozřejmě. Protože předpokládám, že tyhle lidi by v podstatě měli být. To ještě, ano. No dík, že mě tam bloknul hele ten oranžovej, to bylo fakt pěkný od něj. Dobrý, AFK, ale stejně jsme vyhráli. Oh, sorry, sorry. Každopádně právě, tyhle lidi by... Nevím, pět... Maybe one decoying? Pět lidí najednou promluvilo. Go default, to B, Freebie. Jejeje. Takže tyhle lidi by teoreticky měli... Do you wanna play B, you know? Yeah. Alright. Play free B guys, it's B. Blue, please, play free B. Ty vole, o co mu jde, kámo? Oh, hospedi. Jisuse. Ladder room, man. Tyhle ryby teoreticky měly být lepší, no, než, než fucking global matchmaking. Mám by long. Ladder? Hi, I'm down. Two more ladder. Ty vole, no a já obejdí, tak to je. Oh. Ježiš, no dobrý. All fun. Pasnary. No, all of them, tam. Nice, tak oni mluví nějakou ty vole svoji fucking řeči. No Olafe, ta pat staré brata, no Olafe, tak daj sotky. Aha. Ach jo. To nemám rád, když právě mluví. Ty vole, jako když jsou na TS-ku a si spolu povídají svoji řeči na TS-ku a tady říkají info prostě normálně. Čivo nachuj, jo, default ruský, pacané. Uviděli přejmožství 3 v 1, nachuj, pušit. Zapušim vse nachuj, na této planetě, vse pušim nachuj, přejmožství. Aha, oni mluví ruský. Ty vole, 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 můžu jít s tou ruštinou někam, kurva? Hovno mém ruský, ty vole. Blač, my jsi takhle vyhrál, ty byl zádi, tak by u něho, no já neznám, typa. Já jsem zkoušel 5 sebe. Ty by tak stěl a tam vše vremě. Vole. Já bych stěl. To je mnoho. Aha, oni jsou jako všichni Rusové, nebo co? Prostě to za ruským nezamíčají takový. Ovi ty blядь, zjebalo, ty to blядь, nachuj, to ruský, ruský, blядь. Převidím to asi tak, že free face it hrát nebudu. Aha, oni všichni byli rusky, jo. Sabato, možná bych. Нет, свой. А, верхний вышел. Ага, там идут два сровна. Я же при тебе один, так ты в погоде. А же спишь там за задом пойду, ивано. Ты во, fucking русские хатки. Go 5 nights, mate. Nevím, jestli koupím granát, bro, ale tak... Naštěstí, že mám těch 300 dolarů navíc a místo 50, kdy já koupím. 1, 2, 3. Ne, jsem se stakli, kámo. Nice. 1, 2, 3. Боже, апдаун, 40 хп апдаун. А я фул был, понял? Я тоже. На меня падал. Очевидно, эти люди стали лучше, как это с джескиру, але... Вижу, цель! Факт не серо, факт не тем тим се. А они не су примейт, потом я не вижу су примейт,
jeden jakože má 50, tyhle dva by vypadaly primate a tyhle dva možná. Možná jako teda dva a dva primate, ale rozhodně nebudou teda všichni primate, když jsme takhle rozdílný pingy, tak neříkej, že budou, můžou být všichni primate. Pod B mnoho. Smok B. Upper, upper pushing. Kde pushing? Já jsem go. Side, side, side. Side, last guy. Side B. Собака, nice. Хорош. Dej mi to AKčko. To hlava neměla. No čo, já tě mohu dát drop žlutý, jestli chceš. Už nemluv, prosím. Já se zase nechci jako mutovat, ano. Abych měl nějaký to info přece, že? I'm down. I will. Smoke the lob down, so. Флэш сотка есть? Флэш мэн есть синий. Ты можешь мэн выдать? Ладер, 4 HP. Дон пуш. Они могут развернуться, да. Аппер пошел бэн. Кал би йоу. Есть би. To bylo hodně dobrý pík. Один на зелени. Nevím, jestli jsem teda unlucky, nebo takhle vypadá většina her, že prostě dostanete. Mně je úplně jedno, jaký jsou ty lidi, prostě jestli to jsou Rusáci, nebo co to je, Estonci, to je úplně stejný, tyhle ty postsovětský, ty vole, státy. Devátka se. Ale prostě, když mluví rusky, tak to už mě jako vadí. A přiměně jako by nemám teď úplně chuť do toho, ty hry, no. Zkusíme dát tady nějakou jako tak ne. Obdánu čo? 10 HP. A dám čas uchodit nebudu. Smog B. Low HP. Ivy, low HP. Сотка. Main. Уходи. У меня еще один должен быть. He is in connector. Wow. Что с цели? Раньше дай писи какой-нибудь, пожалуйста. Запасы. Я имею в виду наш икон, нахера. A dáme nějaký bantap, ještě další ty AO, další kolo, takže už ten smoke, který bych teď rád koupil, nekoupím. Protože jsem si myslím, že s AVem bych mohl mít šanci proti těm tím guyům i na tady to rozlišení. Můžu CS fucking go. Pod base, up down is. A je vůbec stream třeba přesně, aspoň fálně, jo. Pod base posadit. Jo, stream poměrně přesně, věřím. Takže to je nějaký divný, a ještě takhle stream přesně. Jo, co jo. Ty ve, může, flash B. Ok, dvakrát se sebou to bugne, to už je trošku weird.
A po B. Ne, čekaj, nechci něco na B, no, ale... Něco lepka. Heaven? Doma, jak. Oni ty debile... Upper, what the fuck? What? A. Бедом чел поднялся. Поднялся? Да. Ну мне пизда. Я убью его, сейчас подожди чуть-чуть. Не, он, короче, пизда. Он на маркете стоит, он из... Не меня чел с бей сейчас убьет. Не убьет он тебя, поживи как. Один бэд сайде был. Я чуть не успеваю. Все, last бэд. Last guy is minus 41. Я по бальчу жестко. Тут апдаун еще может быть аккуратно, смотри. Мы два. Типа тебе нужно аккуратно играть, я 50 хп. У него время... Бля, ебать, ты спалился, ебать. Ну, блядь, земля пухом. То є факт дебил. Мог бежит камколив инам. Не. Я безумно топал, бегал, блядь, туда-сюда. Ну, кстати, нужно было сесть спокойно. Все, не. Я безумно, блядь. Я, у тебя инфа была, что он сзади меня, блядь. Я еще сдох. Это не было меня, мод. Не, не замораживай, говорю по факту. Ты можешь, блядь, не орать нахуй? Ты чё за животное себе держишь, блядь? Ты можешь нормально разговаривать, блядь? Если я начну орать, я ты просто сольёшь, блядь. Ты на таким лови няк моц. Да заткнитесь, блядь. Ещё бы 50 хп. Watch up down, man. What? Two under. Bože. Sám tady musím uhrát AV. OK. Thank you to v mainu, to bylo docela šílený, musím uznat. Dáš drop, dáš drop. Drop mi pojď. Yep. Thank you. No. Ten flick, jak jsem se otočil toho mainu, to byl fakt pěkný, co mi líbil. Ultimate. Olaf. Tak pojď, Olaf. Deadpool. A to se mi líbí, že tady není team damage, jo? Tady jsem v pohodě. Teď je ten wallbang udělat, jestli je tam dole už. Out, letter. Nikoho nepotkám teď najednou. A tohle jednou jsem mohl trefit, to jakože já. OK. Myslím, že měli buy, že? A i když tyhle ty kola byly docela close, takže jako... Teď už by měli mít eco, podle mě. Jestli tam neměli minulý kolo. Což měli spousta nejdu jsem vzdál, takže by neměli. A měl by mít eco tohle kolo. Takže bychom to měli vyhrát v pohodě.
Бомба и даун, очевидно. А, уже это второе коло по собе, что сам никого не поткал. Небо, не имел шанс никого забить. Mluví pořád. Tady je mi to vlastně jedno. I kdyby mluvil a dávám info, tak si tu hru pak neužiju, když prostě mluví to tak rusky. Tak. Teď se bojím, že tam bude. Počkej, naše žebřík. Tak to nebudu házet granát vůbec. Ivy, ten HP. Wow. Really? On prostě vyběhne? On prostě vyběhne, ty vole. Ultim. Bomb. Up down. Mě cíli jebut. Falanga, wow. Dobrý bait. Myslím, že level 10 je tenhle, ta desítka od nás. Tenhle je nejlepší od nás, ok. Ok. Ne. Short. Short, kámo. No, dobrý. Garoš, Daroš, to je něco jako dobrý, ne? Umím... Spokoj. Privět. Kupuješ Avo? Ne, kupuješ, dobrý. Privět, no a tím tak končí. Jo, ještě druk samozřejmě. Memes. Tohle bylo to D, přesně to je D, že jo. No, tím tak končí. Možná. Ups, já jsem flash. Sotka, sotka, sotka. Bomb down. Bo down byl. Up down, možný? Dobrý. Máme hvězdičku. O, dokonce dvě už. Tak. Ale 6-6? No ale zase je to set mapa, no takže. Ale Rare Stun Xiu. To je taková ta, to je elconština, ne? To by měla být taková ta... Jako finština. Hybridština, či co to je, ne? Выбейте мы. To není ten nejlepší smoke, co jsem vyhodil. Тимы. Может быть. Může víc. Сотку не вижу. Потом я иду Б, же. Ну, а сам мыслим. Оу, окей. Сайт. Last guy, сайт. Окей. Říkal jsem, že ale mi to nejde na tady to rozlišení. Zdá se mi, že to minimálně začíná jít. Nemyslíte si? Jakože těch healů není moc, ale když už jsou, tak jsou fakt pěkný.
Олаф Мейстер. Олаф, чё? И Авик сотка. Олаф Мейстер сидит, блядь. Дани! Мой килл еще. О, Олаф. Спорт там. Минус Олаф. Апдаун, бля. OK, tak to bylo. No, simple kill, tak jsem to netrefil, že? Olaf. Ne. Myslím, že jeden B. A druhý, že je teda asi nahoře. Blower. Fuj. Myslím, že jestli bych hrál takhle, tak na FPL-ko mám. Jsem nechtěl napsat do toho. Do team chatu. A najednou jsem první. B. А, я разбился, я понял. Верхний 3 чела было. У меня 10 хп. Мы бьем ту аппер. Дед аппер. Он мой дед. Он мой бяб. Сайден аппер. I take upper. Ještě dáš, kámo. Ty vole, ale tak help. Dobrý. Já jsem dělal nějaký noscope, když je to prostě 5v2, no. Tak jsem dělal nějaký sick noscope, ale... Ten na té sajtě, jak tam obíhal, tak to docela jako baitil mě tam. Jakože kdybych já byl na místě, jakože jsem tam dávno. Tak jako nakonec 9-6, dostali jsme se jako rozehráli, tak řeknu, ale... Jak říkáme, to je mapa, teda právě není to té mapa, jestli to mapa. Long. Maybe go all long. Ok, už začne mluvit. Ale to už budu usilně podbezels. Kidding? Takže já musím prostě počkat, já půjdu za nima. Ok. A rozdělím tam, prostě čel vodit, 5 tapov dáš, to vše. Já sotky, pop. Na A potom ili na B? Ta taktika, když jsi snimul? Po staré divátky, mě. Tyve, ty strategie tady? Nechte mě, jenom nechte běžet. Help! Išel šor. Zigglas. Wait, kde byl? On do heaven? Nevím, kde byl ten poslední. Je to jedno. Hej, měli bychom mít další kola. Koupili dost AKček, takže si koupíme MP7.
Tak, a dáme žebřík, doufám, že nejde žebřík oranžovej. Vyška, vyška, čo? Za krásnym čel, za krásnym. Он айви, айви. И вышка был чел. Не, fucking duck, камо. Спину убил. Если и та, че если та я лучше, так тут просто бушит эта игра. Изене. Кио. Pojď, level 10, nice. Teď mám vše nákáčko, tak. Chess 11. Please. Full SPčka nebo prostě weak zbraně. Ale jako rozdal jsem tam pěkně. Teď je to asi podstatní kolo, že se vyhrajeme tohle a tak se tady mentálně zhroutí a je to vyhrajeme. Což by bylo samozřejmě příjemný, ale i tak jsem si tu hru zase moc neužil, protože ty lidi fakt jakože. Je možné, že to fakt bylo jenom neštěstí, že jsem prostě potkal 4 spoluhráče, kteří hovoří ruským jazykem. Jaha, ještě jsem měl flash. A plen čel 4 HP. Okay. To bylo zvláštní. A jsem nejlepší ze hry. What is this? Já nevím, teď fakt jsem zapomněl jméno toho týpka. Ale kde je mu invite do FPLka? Kde je mu invite do FPLka? Hm? Ten Chris Movement, ty nádherný granáty. A to jsem se vždycky ty vole, tyhle granáty tady nevím házet. Já návršu. Jo, ten Crisp Aim, ta spolupráce s těma lidma. A můžu to bastať, pačkuješ to. Po faktu. What the fuck, kde jsou? Nejlepší flash. Musí být tady někde, ne? Jo. Byl tady někde. A jak to ty vole? Já mám nejvíc... Dobře, nemám nejvíc skillů. Ale asistu mám nejvíc. Obot bych měl mít. A co mi plentnul? Teď budou určitě ty, Ava. No! Až si mě hitnul, tak to je špatný. Granatý. Na sajtě byla Avi Krojda. Ili zelený. Zelený, zelený Avi Krojda. Avi op. Heaven? Ne, to jsem debil tohle, fakt tohle byla hrozná chyba. Já jsem jenom doufal, že prostě ho zabijou dřív, než repíkne.
Tenhle má stejně, stejně AKčko tam jako já mám. Moje záložní. Tak jo, kupuj AVO od nás někdo. Očividně jo, tak. Očividně dvě. Za téčka, proč ne? Víš, že to můžeme prodávat 16-14, že? Nebo vlastně tady 15-15, takže je overtime. A to se podle mě spíš nestane. OK, start jakože dobrý, no. What? OK! Jak insane je tohle? Я убил Зика. На синем вагоне прям сидит, блядь. Сейчас сжигаем гранат, а он то просто... Ты в шифте идешь, зачем? Главичкой. Вы главичку, я мне спадки на мне, а... Дамы на 20, либо 20 дэмэдж. Padni. On to stihne. On a tak zareaguje na tohle. Ježi a... What? What? Co se děje? Tyhle jsou levely 10, tyhle lidi můžou hrát kvalifikaci do FPLka. Nebo tenhle ten a konkrétně. What? Jebaj střelok. OK, tak tohle byla úplně šílená runda. Počela to úplně nevinným náhodným granátem. A pak tohle z toho. To pak bychom z toho jeden highlight, protože samozřejmě... Ne úplně všichni se podíváš na tady ty minuty, že? Na celé video. Měždou byl. Takže... Z toho udělám samotný pak highlight ještě. Může jít? OK no, takže takhle dopadnul Faceit po dlouhé době. Yes, ještě Spectrum 2 caseka. Já doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího videa. Případně mi napište, jestli byste chtěli, abych tryhardil zase Faceit, nebo jestli je asi lepší dodělat nejdřív globál. A až pak teda případně tryhardit Faceit. Nebo prostě, nebo to ne tryhardit, ale hrát Faceit je dobře. Děčeno. Tenhle ten za free. No a jinak doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího videa. Já bych se rád ještě podíval, ale to bohužel nejde vidět. To elo, když vlastně, že jo, nemáte to premium, takže na to se nepodívám. Každopádně, no, vypadá to, že teď můj pík to nebude. Ale já doufám, že se uvidíme teda někdy příště. Snad teda zítra o 16:00 a mějte se. Ahoj.